Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Cina. Jan Cina je mladý herec, zpěvák, tanečník, jak to dneska už bývá, takový ty herci, co umějí všechno, zpěváci, co umějí všechno a tanečníci, co umějí všechno, a vám to jde teda neobvykle dobře. Děkuju. Ostatně nedávno jste vyhrál takovou soutěž u konkurence, tak se tady s tím nebudu moc zaobírat, ale prostě jste to vyhrál a hotovo. A hrajete v divadle Kalich ve Studiu 2, tam hrajete dokonce se mnou, tak daleko jste to dotáhl. Ano. A daří se vám teďko, necítíte to v kostech trošku? Že se mi daří? No. Cítím to, teď to jako cítím. No, to je ano. Dobře, já jsem se bál, jestli nejste takový ten český typ, no nevím a tak, necítíte to. Cítím, ale zároveň cítím, že to je jako teď a no to třeba je, zítra, po zítří, za měsíc to nebude, to, ale... To nemůžeme takhle, zítra spadne taška z baráku a je to... To je pravda. Užívejte, dokud to jde, a to se vám taky daří, užívat si to. Jako myslím... Nejen pracovně, ale takový dobrý pocit, že se vám daří. Tak vy jste ohromně prostudovaný, já jsem koukal, vy máte konzervatoři damu. Jo, já mám dva tituly. Já mám titul před jménem i za jménem. No. Což vlastně u toho herectví, on se víc vlastně nejde. Víc nejde. Ale já to rád uvádím právě třeba na složenky, no, nebo na různý takový, na řidičáku to mám třeba. Jo. Že jsem prostě MGA Jan Cina Dis. Ano, MGA je Magister of Art, ano. Jo? Ano. A DIS je dyslektik, nebo ne, co ne, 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 je to diplomovaný specialista. Jo, to je z té konzervatoře, jo. No a víc vzdělání už tady nejde pobrat. Ne, nejde. Teda, že byste si ještě odskočil na zahraniční stáže. Ano, ale to asi nějak asi nezvládnu, protože já nemám angličtinu moc dobrou, tak to by nebylo dobrý. No ne, tak to byste si tam současně zlepšil a tak dále. Jo, jo. No, ale tak vy hrajete takový velký role, děláte Mauglího v Kalichu, že jo? Ano. Prosím vás, já nevím, jestli to vzniká, že vy jste na scéně, tak vám hledají ty muzikály, nebo oni mají ty muzikály a vás hledají do nich? No jak kdy, ale myslím, že spíš hledají do muzikálu. Jo, no, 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 Petr no. Mauglí, do mě přijde, že možná o vás věděli. Ostatně šíleně smutná princezna taky, že jo? Je to pravda, tam jako to je fakt splněný sen, ono to zní jak takový, jako že jsem naučený to říkat, ale fakt je to moje jako nejoblíbenější pohádka a vlastně to je legrační, že si můžu hrát jako na toho prince prostě před lidma, no, tak to je skvělý. Já jsem samouka, jsem bez vzdělání hereckýho úplně, takže já lítám od čerta k ďáblu. Chytám se, čeho můžu. Jsou nějaký nový trendy teď v herectví? Tak jako, teď nevím, proč mi to napadlo, napadla mě nahota. Ale to si taky myslím, že není nic novýho. Takhle u mě by to bylo hodně nový. Ale takovou crazy komedii nikdo nechystá. Ano, a tak to jsou takový efektní věci. A byste se učili na hotu? Neučili, ale vlastně si myslím, že když si zatím nějak stojíte a víte, proč to děláte, tak vlastně to je jedno, jestli jste oblečený nebo nahatej. Takhle, to má u muže, když mluvíte o nahotě a používáte termín stojíte, není to ideální. Jo, dobře. A druhá věc je, já nevím, jak si stát za nahotou. No prostě... Že bych zval na lidi, nesměj se a filmuj, nebo co? Ne, prostě to musíte, no jako ustát, ono to je, to slovo je zvláštní, ale prostě... A nemáte tam něco jiného jako... V ten daný okamžik prostě tam být. No tak být. Když tam mám být nahej, tak tam musím být, to jako... Jo. To je celkem jasný, ale... Jako dejme tomu, budu mít scénu na hotu, ano. Konečně, a doufám, že to nebude jako příběh muže z LDNky, ale prostě normální, jako živej, zdravý ano, člověk. Ano. A to, že ona je nahota nevědomá, vědomá, to jste samozřejmě. Probírali? Ne. No. Ne. Tak ona je vědomá, nevědomá a teďko já bych třeba měl hrát teda něco, kde by byla ta nahota. A já bych si řekl, jak říkal Honza Cina, budu si zatím stát teda. A teď se svlíknu a oni by se třeba rozesmáli. Ale to je jejich věc, podle mě. Jo. To už je jejich... A tohle by mě mělo jít hlavou,
Já si myslím, protože vy tam... Ano, vy víte, proč tam jste... Já jsem tady prostě nahej. Ano, ano. A budeme to natáčet. Ano. Jo. Vy jste jinak cílu takový spořádaný, co chodí včas, má doma uklizeno. Ne, včas nechodím. Ne? Včas nechodím. Mrzí mě to. No to mě taky mrzí, že nechodím. Jediný, co já dělám, je, že chodím včas. Já jsem si toho všimnul, když jsme zkoušeli to divadlo, vy jste všude a já jsem si říkal, podívej se, pan Kraus to dělá, ty nejsi toho schopnej. A tak já jsem si zase říkal, dělat. Ten Cína není schopnej. Snad jednou přijít včas. Ale já jsem dokonce, já jsem, to je jako na dlouhý povídání, ale já jsem měl prostě nějaký zažívací problémy, až jsem se dostal k psychologovi dětskému ještě. A probírali jsme tyhle ty věci. Že do toho reju, zažívací potíže jako dítě. Jako dítě, no, bylo mi 15. A nechal jste papat, nebo co bylo? Ne, to papa nějak nedrželo ve mně. Nedrželo. Takhle. No, nicméně, pan psycholog, jsme řešili spoustu věcí a došli jsme k tomu, že chodím pozdě a že mě to hrozně stresuje. A jestli to proto nemám nějakou nervózu. A já jsem mu to říkal, že mě to stresuje, ale neumím s tím nic dělat. A on říkal, tak jsou dvě řešení. Buď začneš chodit včas. A nebo ti to bude jedno. A nebo ti to bude jedno. A vidím, že jste zvolil tu druhou metodu. Ano. Já jsem asi půl roku jsem vydržel chodit včas a bylo to skvělý. Mě se úplně jako ulevilo. Všichni najednou tak na mě se dívali jinak. Ale pak už jsem to nevydržel. A teď zase třeba 3, 4, 5, 8 let už chodím pozdě. Jedete klasiku. No. Ale co mě hrozně zaujalo, to jsem někde čet, že jste říkal, že jste byl na brigádě a že vás to ohromně zaujalo, jak se vážou kytky. Jo, zaujalo a nebyla to brigáda, já jsem se proto rozhodl. Jste se proto rozhodl? No já jsem někdy před rokem, no vlastně před rokem jsem, nebo před rokem a půl jsem nějak neměl co dělat. MGA, DIS, prostě zrovna na volné noze, neměl co dělat. A tak jsem si vzpomněl, že mě to nějak jako vždycky bavilo. A tak jsem šel na kurz, jsem se přihlásil, tam se můžete přihlásit. Mm-hmm. Se mnou tam byly ještě 3 dámy, maminka s dcerou a ještě 1 dáma. No a strávili jsme takový odpoledne, paní lektorka nám dala základy, jak se drží květina, jak se váže, co a jak. Mm-hmm. No a já prostě, jako neživím se tím, ale kurz máte? Kurz mám, základní, a tak jako čas svážu, někomu to přinesu, dám jako dárek, to jsem vám mohl teda prostě přinesu. Prostě vás, přineste mě sem ty kytky, co jsem si tam připravil. No tak to víte, já na tohle, to, že někdo má kurz, na to já jsem nějak dělaný. Ale já bych teda ten kurz udělal s váma. Výborně. Že by se mě to vlastně tady předvedl, tím já se tam nebudu muset hlásit k té paní. Výborně. Tak ale samozřejmě se na tom hodlám jaksi taky projevit jako osobitě, jo. Nehodlám dělat kopii vaší kytky, já si udělám svoji kytku. Tohle je hrozně důležitý právě zase najít tu jako osobnost svoji, tak já si třeba beru tuhle kytku. Přesně, je důležitý nějaký, tady máme nástroje, tohle tímhle to budeme vlastně vázat, jsou nůžky. No tak si vyberte, co se vám líbí. No tak já si nebudu brát, co se mi nelíbí přece, ale samozřejmě. Zatím jako nemáte pro mě žádný doporučení. Zatím. Teď je třeba už zajímavý to, že vy tady máte tuhle kytku, která je hrozně krátká, tahle je hrozně dlouhá. No pestrost. Výborně. Pojďme si říct, jestli chcete tu kytku jako na vejšku, nebo takovou jako na šířku nížší. Ne. Na šířku ne. Že bych ji dával takhle. No, takhle. Dobře. No. Takhle na vejšku. A chci pěknou kytku prostě. Pěknou. Která udělá radost. Ano. A zároveň jako... A barevně je vám to jedno, chcete to jako barevně pestrý, bych chtěl, aby byla nádherná. Nádherná. Tak to myslím, že se blížíme. Já tady jsou ještě takový barevnější, abych tam klidně přidal tyhle. Každé já vezmu tady pár těles. Tyhle ty jsou barevný. No tak ty tam přidáme, no. Jo, takhle. Ano. No. Jenom takový základ, to už jsme teda propásli, ale tím se vlastně začíná. Že ty kytky se tak kladou na sebe, vedle sebe. No tak jsou na sobě, ne? Jsou na sobě, ale ono, když to uvážeme, tak ono se vám to rozpadne potom. Tak já vám ukážu takovou malou. Já si jakhle vstanu k tomu, jo. No tak ukažte. Tak já vám to ukážu na malým příkladu. Ještě tuhle tam dám, ona mi pasuje na druhou stranu. Tak. Dobře, já ze tří to udělám, to nevadí vůbec. Hele, o množství nejde. Nejde. Já si takhle beru tuhle jednu, jo. Teď to nás učili, takhle po ruce sjíždím. Ale vy jste zatím, vy už... No ne, já je taky pohladím. No malá je. Tak. No a teď tam dám tu třetí, já už víc jich tady nemám. Já tam musím přidat tyhle ty. Vy si přidáte zelený. Tohle. Já dám takhle.
Ještě zajímavý taky na mě, že já nevím moc, jak ty kytky se jmenujou, jenom to vím, že se potřeba. Mi líbí. Tady je větlíska, to si vemte. To je jediný, co vím, jak se jmenuje, to je pistácie. Tohle, to tam dejte. To já si vezmu, dobře. Pistácie, takhle, já si to jenom takhle, tomu. Oni to tak vždycky. Ano. No. Takhle. Já jediný, o co vás pak poprosím, bude no. To svázat, jo, protože jo, s tím já mám trošku problém někdy. To není problém. Tohle je debilní, protože tyhle jsou jenom nahoře, ale to se nějak vyřeší při tom vázání, ne? To se samozřejmě vyřeší při tom... No tohle mi neberte, to já mám koncepci. Tohle vy tam máte. Tohle ještě... No, je krásná, ale ještě tady bych dal klidně bych dal jednu ještě ze strany, si dejte tady, tam má takový holý místo. Já to ode mě mám chudší, protože já si představu, že to dávám takhle. Jo. Ale to bych, ona ji může otočit, že jo, nebo náhodou, no, kdyby vypadla. No tak udělejte vy vaší. Jo, já už to mám, to svážu asi jenom teď. No tak s takovou kytkou po kurzu, promiňte, ale... Vy jste mi všechno vzal. To vypadá, že se jdete rozloučit s tím. Ne, ta je drobná. Vy jste šetřivej. Představte si, že spolu přijdem, tak já řeknu. On má na to kurz, tak si udělal tohle a já mám bez kurzu, jenom tak živelně, co srdce jako tlačí. Ano, ale je to krásný. A zkusíme to zavázat jako spolu teda, jo? Dobře. No tak, dobře. Takhle držíte. Tady vkládáte, tady vám to musí koukat samcouk takovej. No tak. Ano. Tady si, výborně. Držíte to tímhle jako... Tímhle zbytkem, těma prstama. No, já to dělám pravou rukou, levou vlastně. No. Stejně, to je stejná ruka. No. Ne, máte to takhle, pardon. Tady pod tyhle ty prsty si dejte tohle. Pod tyhle? Takhle. Tak. Jako pod tyhle? Ano, a těma to chyťte úplně pevně, pořád. No, už to držím. A teď si tady udělám takhle tady. Ano. A teď takhle motáme. Výborně. A utahujeme, hodně utahujte. No, tak to je jasný, že utahuju. No. Až vám tam zbyde nějaký jako cancour, jo? Jo, zhruba. Ještě jsem si vzal dost dlouhej ten... Dlouhej máte, ano. Čili já bych mohl odejít a přijít za 4 hodiny, že už... Takhle dobrý, ne to už... Dobrý, už je moc, dobrý, ať to můžete to. A teď si to položíte na pracovní tady desku. No. A... Uděláte jednoduchý, položíte výborně a uděláte prostě uzel. No, tkaničkovej normálně. No, normálně. A to já jste tam takhle... byl kvůli tomu celý odpoledne? Jo. Takhle ještě jeden, přesně, klidně jako... ještě jeden, ať to drží. Jo, takzvaně definitivně. Výborně. Ta. Já si to líko takhle zastřihnu. To já si taky líko zastřihnu. A ne, ty jako... mašličky jste chtěl, nebo ne? Takový to jako ty jako na to? No. A... Jako na tom zbytku, jo? No na tomhletom, vy jste chtěl takový tohletom. Mně se tady udělalo takový samovolný očko. To je ta originalita. Ale mně se to líbí, ale... Mně se tak líbí. To ono to taky můžete tak ani... No? No a vy jste si na to šel proto, že jste si říkal, že byste to dělal, jako jo? Jako třeba i jo, ale spíš tak pro radost, jako nechtěl jsem se tím živit úplně, nebo tak, protože já tomu zase tolik nerozumím, byl to jenom takový jako začátek, takový zkusit takový něco poriv, novýho, poriv jenom, ano. Ukažte, no. Můžu se pět, jak vypadá ta vaše kytka. Takhle a takhle vám... No to je krásná ta moje. No je krásná. Ne, opravdu ale z je to strany... těma kytkama samozřejmě, ne tak mnou jako těma no, kytkama. No ale tady je to opravdu zajímavý. No to je určitý typ žen. Ano. Který nesnášejí přemrštěnou zdobnost. Ano. A tam já to otočím a ještě jí dodělám tím ouškem. Co tam hledáte? No, že bychom buď dodělali poutku, já si ji zastřihnu taky ještě. To vidím, že... Jo, vy si chcete vzít domů? Ne, tak aj někomu dám třeba tady. Tak no, dobře. Tak ať komu to... ji asi dáte? Ne. Jo, tak tohle. Zatím stříhejte, já tam dát někomu. Dobře. A můžu to zkusit? Jo, zkuste to. Teď by mě dělalo velký potěšení to ustřihnout. No, tak to nejde. No, tak to nejde. Takhle ještě dobře. Tady to je ono. Joj, pozor, tohle. Opatrně. Tohle je takovej pachá, to je ten zálesácký. Já už to mám. Jo. Už to je, děkuju. No tak dobře. A tak jdeme darovat? Tak jdeme darovat. Dobře. Takže. Tak kde jsou tady dámy? Tadyhle třeba. Tak, madam, prosím. Dobrý
To je nějaká vaše známá? Ne. Ne? To je moje tchýně. Jancina. Tady, prosím. Děkuju.